Čo? Jo, to uklidním. Všechno skončí potom vždycky takový zasač. Jak to, že ty nehoříš ty děvku? Jak to, že nehoříš do píči? Budeš hořet. Ty ho zesměješ, kurva. Píčo, větší se nemohl. Já snad ani nejsou větší. Já jsem bral ty malé, ne? Ale vidět, jak tě to baví. Tak chceš být nějaký pyroman nebo hasič? Jo, pyroman. Hasič ne. Nevím, co to je za svinstvo, být hasič. To by to podpaloval. To by si... Už to je dobré? Ty mi drží zavřít, jo. Píč.